Když mi bylo 5, umřela mi maminka. Na její památku jsme s tátou zasadili její nejoblíbenější kytku, růži. Nebyla obyčejná, občas se kymácela jakoby ve větru, i když nic nefoukalo. Vždy se nakláněla pryč od našeho domu. Jednou se mi zdálo, že u kořenů té růže stojí jakási malá postavička a třepesní. Když jsem přišla blíž, uviděla jsem svou vystrašenou maminku a v tu chvíli jsem vše pochopila. Pochopila jsem, že se mě tím maminka snažila varovat. Varovala mě před tátou. To on ji zabil. Chtěla jsem se jít zbalit a utéct někam pryč, někam hodně daleko, ale když jsem vyšla do svého pokoje, stál tam, on se zbraní v ruce namířenou na mě a vystřelil. Mám v pokoji starou televizi, občas se sama zapne nebo vypne. Jednou se vypla a už nešla znova zapnout. Zdůvodnila jsem si to tím, že je už hodně stará, ale když to začala dělat i úplně nová televize, tak to začalo být trochu divné. Začala jsem to svádět na zásuvku, ale elektrikář řekl, že je úplně v pořádku. Třetí televize byla tak rok v pořádku, ale po roce se začala do obrazu vypalovat jakýsi obrázek. Postava malé holčičky s nožem v ruce. Zrcadlo, brána do jiného světa, jiné dimenze, každýho doma máme. Já sama ho mám vedle postele. Jednou mě v noci něco začalo tahat za nohu někam pryč. Pryč do zrcadla.